Z jakého sboru jsi přijel? Dobrý den, já jsem přijel ze sboru SDH Nové Dvory z okresu Žďár nad Sázavou a z kraje Vysočina. Z jednotky sboru dobrovolných hasičů Hradiško Pikovice, je to ve Středočeském kraji. Jsme ze sboru dobrovolných hasičů z Brnovic, u Výšková. Ahoj, tak jsem ze sboru dobrovolných hasičů Tišnov, Jihomoravský kraj, je to kousek od Brna. Čau, my jsme ze sboru je SDH Telč a jsme z kraje Vysočina. SDH Nové Veselí, SDH Újezd. Tak já jsem ze sboru Valeč, jednotka požární ochrany Pětka, Vysočina kraj. A jak si tady na Pokrokaru líbí? Tady je to super, muzika hraje, jídlo dobrý, jo, techniky spousta, prostě nádherný techniky jako. Ahoj, já jsem z SDH Příjemek, kraj Vysočina. Tak já jsem přijela z SDH Pohled, kraj Vysočina. Já jsem sbor dobrovolných hasičů Dlouhá Ves, Vysočina. Ahoj, jsem Golčma Jígova, kraj Vysočina. Vysočina! Jsem z Prahy a jsem ze sboru SDH Praha Újezd u Průhonic. A jak se ti tady líbí? Je to extrém! Můžeš v tom vůbec dýchat, už jsi tady tak hodinu. Ne, ale počkej. Ještě 5 minut a budu umírat. Skvělý, děkuju. Normálo, díky. Budu populární. Budeš nejpopulárnější. Yeah. Lidi tě budou poznávat na ulici. Jaká byla cesta, jak se vám tady líbí? Cesta byla výborná, líbí se nám tady úplně nádherně. Je to tady fakt dobrý, prostě káry, holky, všecko. Hele, je to tu super, cesta ta byla teda delší, protože jsme kousek od Prahy, takže nějaký 3 hodinky, ale jako bylo to v pohodě ta cesta. Moc líbí, jezdíme pravidelně, takže super, máme to tady moc rádi. Já jsem tady teda po druhé a je tady víc lidí, než co si pamatuju a moc se mi tady líbí. Cestu máme kousek, takže to bylo rychlý a na Pyrokáru je to moc pěkný. Tak máme to kousek, takže byla v pohodě a pěkný to tady mají. Dobrý, pěkný. Ale odpoledne bylo teplo. Jo, odpoledne bylo teplo. A přijeli jsme vlastně hodinu a půl, jsme jeli cesta bez problémů. Jsme sem dorazili a je to tady super, jo. Kluci jsou nadšení z toho, se to tady líbí a dobrý, moc je to tady hezký. Tak jo, tak jdeme. Chcete nějaký vědomostní otázky? Ne, to hlavně to. Jaký průměr má Dčko Hádice? 32. 25, správně. Měli bychom se stydět. Já nevím, co se vám tady nejvíce líbilo, kromě holek. Holky. Doslova je to festival u autech, líbne se vám aspoň nějaký auta? Dáme to za váma, jo? Jsi originální, budu se ptát tebe. Tak z jakého jsi sboru? SDH Telč. A z jakého to je kraje? Vysočina. Hoši, odpovídá líbek, vím? Ale jaký je vaše moto? Akce, výjezdy a hrdinství. To jste vy. Tak děkuju. Díky.